Zdraví vás Havrix. A dneska se budeme věnovat hře StarCraft 2. A já jsem strávil sobotu poměrně luxusním způsobem, protože jsem si pustil VOD ze StarCrafta 2. A bavíme se o akci, která v České republice a v našich zeměpisných šířkách není tak zmiňována, jak by si určitě zasloužila. Tato akce se jmenuje Global StarCraft 2 League. A je to akce, kterou organizuje GOMTV a kterou organizuje Blizzard ve spolupráci se Sony Ericsson. V podstatě se jedná o nejvyšší ligu ve StarCraftu 2, kterou v Koreji můžeme naleznout. Ta je rozdělena do dvou divizí. Divize nižší se jmenuje Code A a divize vyšší se jmenuje Code S. A v podstatě tato akce je vyústění sporu mezi KESPou, jakožto nejvyšší organizací kolem StarCraftu v Koreji, a Blizzardu, která nakonec přidělila licenci GOMTV. A GOMTV v minulosti, pokud pamatujete, nebo pokud nevíte, tak vám to tímto způsobem, tuhle informaci předám, tak vlastně ve spolupráci s Tasteplessem nějakým způsobem rozjela druhou vlnu zájmu o StarCrafta mezi širokým publikem. A Tasteless má ke komentování svého parťáka, kterým je Artois, a musím říct, že tahle dvojka ze zápasu StarCrafta dělá výbornou podívanou. V podstatě Tasteless je bratr Day9, který tak trošku řeší osvětu ze svého bytečku ve Spojených státech. A v podstatě celá StarCraft komunita se tak ocitla mezi ploty. Uvidíme, jestli ta liga ve StarCraftu v podání Korejců půjde nějakým zajímavým způsobem dopředu. Vypadá to, že jo, že postupně si získává oblibu a v podstatě pro sledování VOD je potřeba zaplatit relativně směšný poplatek $10, což jsem vlastně učinil a užil jsem si tak nádherný den, den plný gamingu v podstatě. A musím říct, že ta investice se rozhodně vyplatila, protože borci předvádí výkony, které od evropských hráčů za stolik nevídáme, vidíme jiné taktiky. A pro hlavně zájemce o rasu Terranu je balíček posledních videí a posledních zápasů takovou pastvou pro oči. Ta nižší divize, Code A, v podstatě představila kromě nových hráčů StarCrafta i takový tradiční jména, jako je třeba Lin, který ve Warcraftu 3 drtil v podstatě celý svět. A musím říct, že Lin se nakonec do finálového boje neprobojoval, ale Byun, který byl jeho soupeřem, tak zažil hodně stresujících okamžiků. Nakonec se mu podařilo vyhrát 2-1 v prvním semifinálovém zápase. Druhé semifinále svedlo do třech map hráče OGS Top a SCFOU. A musím říct, že i tady ten zápas byl poměrně slušnou podívanou. Já teď udělám takový krok bokem, protože v finále tady tý StarCraft 2 ligy a tý nižší divize bych se rád nechal na úplný závěr toho dnešního okýnka. Podíváme se trošku na divizi S, která v semifinále představila Jinra, což je jediný zahraniční hráč, který vlastně se dopracoval na takhle vysoký post, řekněme, až do toho semifinále. Jinra je švédský hráč, který v Koreji působí a předváděl proti Marine King Prime docela slušný výkony. Ale bohužel to nestačilo na tady toho korejského borce a právě Marine postoupil do finále divize S. A v divizi S jsme v druhém semifinále viděli střet dvou hráčů klanu EM, a tím byl MVP a Nesty. A v podstatě Nesty byl jediný zerg, kterýho jsme mohli vidět v těch semifinálových soubojích. Ostatní hráči byli Terani. Nesty na první mapě poměrně slušně zavařoval svýmu soupeři. Ta první mapa byla Zelnaga Taverns, tam se mu podařilo vyhrát, ale v těch zbylých třech, protože na rozdíl od divize A se ta S-ková hraje na systém Best of Five,
téhle části, tak už mělo bohužel smoldu. Celý finále divize S bylo, řekněme, takovou blamáží. Nebo blamáží. Bylo to něco, co asi bychom neočekávali u špičkových hráčů. MVP nastoupil proti Marine King Prime a v nabušené aréně dokázal svého soupeře porazit 4-0 ve finále, který se hrálo na Best of Seven. A vlastně všichni diváci a všichni fanoušci opustili tu arénu během asi hodiny a půl i s nějakýma přestávkama, kdy se pouštěly reklamy, představovaly se mapy a hráči. A právě na tomhle místě se chci vrátit k epické bitvě, kterou svedli v divizi S, respektive A, jakožto nižší třídě, pánové OGS Top a Zenex Bien. Tahle bitva, tady ten souboj se odehrával, musíme říct, v trošku skromnějších podmínkách studia, kde se odehrává většina zápasů tady té ligy. Ale o to zajímavější byly zápasy a jestli kvůli něčemu, tak rozhodně kvůli téhle bitvě, která se protáhla až do 7. mapy, se vyplatí investovat těch, řekněme, 160 korun. Kromě toho v podstatě máte k dispozici veškerý videa v rozlišení HD. A já jenom doufám, že ta Global StarCraft 2 League se začne trošku víc provařovat mezi českými hráči. Je pravda, že český hráč a vůbec Češi nejsou zvyklí za služby platit, ale já doufám, že pokud si uvědomíme, že za kvalitní vysílání nebo za kvalitní přístup k informacím se platit prostě musí, protože jinak není možnost, řekněme, uživit něco, co je na vysoké úrovni. Tak věřím, že získá tady ta liga oblibu a ty korejský hráči přinášejí trošku něco jiného, než jsme zvyklí z Evropy. Určitě tady to stojí za to a zejména fanoušci StarCraft 2 by neměli váhat ani vteřinu a jít se mrknout na gomtv.net, kde veškerý zápasy a veškerý videa z tady té korejské ligy vidíte. Z Quadroomu se loučí Havrix a přeju vám příjemnou zábavu u StarCrafta 2. Peace.